Etnické napětí i nadále rozdělovalo už tak spustošenou říši, když generál Rykymer, původem barbar, se sápal po trůnu. Lačný pomoci nechal zavraždit každého, kdo mu stál v cestě, včetně svých nejbližších přátel. Nápor barbarů, jejich vojenských velitelů a králů smetl římskou kontrolu nad kdysi významnými západními provinciemi říše. Z tohoto chaosu povstal jeden římský vůdce a stanovil si za svůj cíl obnovit slávu Říma. V cestě mu stál nelítnostný bratr, princ a válečník. Když ti dva skřížili meče, byl to pro římskou říši začátek jejího konce. Řím, vzestup a pád impéria, poslední císař. V 5. století našeho letopočtu, po stoletích ustavičného válčení, byla západořímská říše jen svým pouhým stínem. Říše upadla. Do krize po všech stránkách. Zvyšoval se tlak barbarů, kteří chtěli překročit hranice říše a usadit se v ní. A nadto ty ohromné finanční nesnáze. Říše nevytvářela takové zdroje, které by dovolovaly vydržovat silné vojenské síly a zrekonstruovat svou infrastrukturu. Bez dobře vyzbrojené armády byl Řím bezmocný proti jednomu z nejmohutnějších vojsk, která kdy říše viděla, proti Hunům. Vedl je hrůzu nahánějící náčelník Attila. Kronikář z 5. století Kalinius podrobně vylíčil jejich divokost. Hunové se stali skutečnou hrozbou, protože dobili víc než 100 měst a bylo tolik vraždění a krvavých bojů, že mrtvé nikdo nespočítal. Hunové, kočovný kmen z východu, spustošil to málo, co z říše ještě zůstalo. Skutečnost byla taková, že na západě již neexistoval žádný stát. Západořímský stát se rozpadl. Bylo tolik odlišných územních jednotek, tolik různých sil, které zápasily o moc a převahu, že se vzájemně vyrušily a žádná autorita vlastně neexistovala. Třeba, že hlavní město východořímské říše Konstantinopol dokázalo přežít invazi Hunů, slabší západořímská říše pocítila plnou tíhu jejich rozpínavosti a byla nucena postoupit římské území Panonie hunskému náčelníkovi Attilovi. Na bývalých územích říše byly teď Římané podřízeni vládnoucím Hunům. Římany a barbary bylo možné navzájem rozpoznat podle způsobu, jakým mluvili, jak se oblékali, jak voněli, jaké nosili účesy. I když si Římané a barbaři opravdu tehdy na sebe zvykli, myslím, že by bylo správné říci, že etnické napětí nikdy nezmizelo. Ale jeden Říman se dokázal pohybovat touto neklidnou společností s lehkostí a uvolněně a našel v novém Attilově režimu svou příležitost. Jmenoval se Flavius Orestes. Orestes byl Říman, který vyrostl na území ovládaném Huny, ale na Attilově dvoře dosáhl vysokého postavení. Říše kolem něj se mohla hroutit, ale byl to jeho římský odkaz a tradice, kvůli kterým měli Orestes a další obyvatelé Panonie pro Attila svou cenu. Byli Římany, protože mluvili jako Římané, měli římský způsob chůze a byly tam ještě návyky kulturní, sociální. To všechno, co dohromady vytvářelo osobnost a dělalo po celá staletí Římana Římanem. Tím, že uměl číst a psát, vzdělaný Orestes vynikal nad mnoha Attilovými spojenci z řad barbarů. Brzy se stal tajemníkem na panovníkově dvoře. Orestes musel vidět, že Attila má skutečnou politickou vizi a snaží se promísit Huny a Římany skrze sňatky a politická spojenectví, aby z toho nakonec na severu vzešla nová říše. Orestes denně přicházel do kontaktu s Attilou, náčelníkem Hunů, a měl osobní zkušenost, jak krutá může být spravedlnost barbarů. Jeho římská vnímavost a citlivost byli často raněny.
Domnívám se, že je třeba připomenout existenci toho, čemu říkáme etnické napětí mezi barbary a Římany. Čelili tehdy podobnému problému, před jakým stojíme dnes my. Odlišné národy s různými kulturami museli navzájem v některých důležitých oblastech spolupracovat, chtěli se sobě navzájem přiblížit. Ale napětí mezi nimi existovalo. Ačkoliv měl Orestes odpor ke krvavým obětem, které barbaři vykonávali z těly svých nepřátel, v Attilově moci rozpoznal touhu ještě po něčem jiné. Orestes, když sloužil na Attilově dvoře, viděl, jak tento vůdce organizoval národ z ničeho. Myslím si, že Orestes především zjistil, že je reálná možnost existence nového typu římského světa, v jehož čele stojí král, spojující v sobě sílu barbarů a kulturu Římanů a touhu obnovit slávu Říma z dob jeho zakladatelů. Orestejovi mohli vládnout barbaři, ale vždy zůstal Římanem a vždy sebe a svůj národ považoval za nadřazené barbarům. Toužil po obnovení bývalé slávy mocného impéria a po návratu říše k jejím římským kořenům. V roce 453 našeho letopočtu vzala Attilova vláda o jeho svatební noci neočekávaný konec, což brzy přivodilo pád mocných Hunů a jejich spojenců z řad barbarů. Jeho nevěsta ho našla bez života, vykrvácel z prasklých cév. Polekána, že ji obviní z jeho zabití, strávila u mrtvoly celou noc. Historik z 6. století Jordanes napsal. Nezranil se ani sám, ani ho nezasáhl nepřítel, ani nepadl zradou, ale klesl šťastný ve své radosti a bez bolesti. Ale ústup vlády Hunů nemohl římskou říši zachránit. Mocenské vákuum, které vzniklo, jen umožnilo dalším kmenům barbarů zaútočit na zanikající západořímskou říši. V následujících letech začala římská města chátrat, vypukl hlad a žebráci zaplnili ulice. Orestes cestoval, nebyl už vlivným mužem. Hledal své štěstí v zemi, která bojovala o přežití. Zdá se, že infrastruktura se v některých případech rozpadla velmi rychle. Situace se lišila oblast od oblasti. Akvadukty schátraly a rozpadaly se. Kvalita keramiky a hrnčířských výrobků na některých místech poklesla. Všechno začalo být trochu hektičtější. Uspořádání ulic podléhalo změnám, pravidelné tvary se odbourávaly. Nastalo období omezených nadějí a hladovějících dětí. Podrobnosti o Orestejových putováních se nedochovaly, ale jako pravý Říman odmítl připustit, že říše je již za bodem, kdy záchrana je ještě možná a že lidskost a civilizace už nemohou být znovu nastoleny. Umínil si, že jednou si probojuje cestu až do Říma. Je skutečností, že Řím upadl fyzicky mnohem dříve než psychologicky. Pro mnohé bylo těžké akceptovat představu, že Řím by mohl padnout a mnozí také nepřijali. Věřili, že pokud je na trůně císař, Řím stále existuje. Pokud jsou kolem města hradby, pak je i Řím. Dokud někdo věřil, že Řím existuje, pak říše doopravdy existovala. V polovině 5. století, po letech neustálého tlaku útoků barbarů, byl Řím donucen uzavřít pakt s mocným kmenem Burgundianů. Zaručil jim cenou římskou půdu výměnou za vojenské služby. Burgundianům, kteří podobně jako mnoho jiných germánských kmenů barbarů pocházeli ze Skandinávie, bylo povoleno usadit se v jižní Gálii. Tato okrajová území říše byla první, kam se odebrali. Šlo o velmi pomalý proces. Říše přicházela tu či onde postupně o malé kousky země. Podobně je tomu s lidským tělem. Když jste nemocní, vaše tělo je naprogramováno tak, aby za každou cenu přežily ty nejdůležitější orgány, jako je mozek a srdce. A tak jako první přichází na řadu prsty na rukou, pak na nohou, chodidla ruce, prostě cokoliv. Takhle podobně to bylo s římskou říší. Na oplátku za poskytnutou zemi museli Burgundiané dodávat říši žoldnéře, ale zmíněná dohoda nepříznivou situaci Říma jen podporovala. Když dali barbarům půdu, jelikož půda byla důležitý zdroj,
možná základní zdroj příjmů, pak čím více půdy barbarům věnovali, tím menší příjmy měli. Čím menší příjmy měli Římané z půdy, tím víc jí museli barbarům dávat, aby si udrželi jejich podporu, a tedy silnou armádu. Byla to skutečně chybně orientovaná sestupná spirála, která vedla ke stále se prohlubující krizi. Vůdce Burgundianů Gundobad byl synem mocného kmenového náčelníka. Jak římská říše slábla a zoufale potřebovala mnoho žoldnéřů z jeho kmene, měl Gundobad silný vliv i v Římě. V hlavním městě říše byl Gundobad ustanoven vrchním velitelem vojska, ale armáda nebylo jediné, co ovládal. Vybral rovněž nového římského císaře, Glycéria. Byla to Gundobadova volba, protože Gundobad si myslel, že Glycérius je oddaný člověk a je jasné, že Glycérius musel vládnout tak, aby byl Gundobad spokojen, protože mu nezbylo, než se spolehnout na jeho podporu. V císařově velkém trůním sále bylo víc barbarů než Římanů. Armádu západořímské říše v té době tvořili převážně, pokud ne výhradně, barbaři. Zdálo se pravděpodobné, že v ní stále byli Římané svým původem, ale když o té armádě slyšíme, byli v ní Turci a Germáni a řada dalších neřímských národů. V péči a pod dohledem Glyceriových žoldnéřů byl bojovník, barbar jménem Odovakar. Odovakar si zajistil postavení v císařské gardě blízko mocenského centra. Jistě proto, že prokázal vojenskou odbornou způsobilost a skutečné vůdcovské schopnosti. Byl to právě Řím, kam po desetiletích svých putování Orestes nakonec dorazil. Až do prvního setkání s Odovakarem nevěděl, jak mnoho se říše změnila od dob své největší slávy. V 70. letech 5. století moc západořímské říše už vzala za své, ale domnívám se, že ne každému bylo jasné, že jde o podnik předem odsouzený k zániku. Potenciálně to vypadalo jen na momentální slabost a jiný než obvyklý běh věcí a že je možné se z toho vzpamatovat. Orestovy diplomatické zkušenosti mu vynesly významné postavení v císařské armádě, ale překvapilo ho, když našel Odovakara, obyčejného řadového barbara, v rovnocenné pozici. Oba byli evidentně velmi ctižádostiví, prošli skutečně tvrdými a těžkými poměry. Orestes žil na dvoře krvežíznivého hunského náčelníka Attily. Odovakar byl vojenský velitel a do svého postavení v Římě se vypracoval doslova od píky. Domnívám se, že jejich ctižádost a stejně tak i jejich odborné schopnosti je přivedly na dráhu, kde spolu navzájem soupeřili. Oba měli svou vlastní vizi říše. Jedna byla z pozice Římana, druhá z pozice barbara. Poté, co strávil roky na dvoře hunského náčelníka Attily, byl Říman Orestes jmenován generálem v římské armádě. Ale v Itálii narazil na říši, která se rozpadala a už stěží byla římská. Její moc spočívala nikoli na císaři Glycériovi, ale na generálech, barbarech, Odovakarovi a kmenovém náčelníku Burgundianů Gundobadovi. V minulosti Řím začleňoval žoldnéře z kmenů barbarů do své armády proto, aby si pojistil, že nikdy nezískají příliš velkou moc. V 5. století došlo k tomu, že v armádě existovaly germánské skupiny. Udrželi si své typické oblečení, způsob a druh stravování, měli vlastní kulturu, administrativní, politickou i vojenskou strukturu. Je to nezvyklé, ale byli, nebo spíš nebyli, romanizováni. V té době Gundobadovi bojovníci v římské armádě císaře Glycéria zaujímali tytéž pozice jako římští aristokraté. Armáda, s níž disponoval Glycérius, přesněji řečeno v zásadě spíše Gundobad, byla smíšená formace. Není pochyb o tom, že ji tvořili nějací Burgundiané, ale rovněž mnoho dalších etnických skupin. Ovšem takhle to tehdy v římské armádě v Itálii běžně bývalo.
Pokud jde o římskou armádu, zdá se, že v té době v ní určitě vládlo napětí mezi Římany a Barbary, kteří tam také sloužili. Římané to pociťovali takto, protože jde o římskou armádu, měly by být uznávány jejich, tedy římské vůdčí a velitelské schopnosti, zatímco barbaři by z toho měli být vyloučeni kvůli svému původu. Svého času jednotná a spojená síla římských ozbrojených sil vzala za své, když v armádě vypuklo násilí a rozdělilo ji. Generál Orestes, kdysi zkušený diplomat, brzy poznal, že dokonce i on je proti tomu bezmocný. Poté, co Řím utrpěl významné ztráty v bojích proti kmenům, jako byli například galští Visigoti, římští vojáci museli začít pochybovat o loajalitě svých spojenců barbarů. Domnívám se, že v té době měl každý své vlastní zájmy. Všechno se tak nějak tříštilo a rozptýlilo. Takže se zabýváme skupinou lidí, jejichž zájmy již nebyly jednotné, dokonce ani mezi Římany samotnými. Na bojišti zavládl chaos, když armáda už nebojovala za říši, ale každý muž sám za sebe a své zájmy. Když oslabená západořímská říše už nedokázala déle zadržet své nepřátele před drancováním středomořského pobřeží, silnější východořímská říše s hlavním městem Konstantinopolí nakonec zakročila. Stárnoucí východní císař Leo si ve svém císařském paláci spokojeně užíval bezpečí silně opevněného hlavního města. Realita římské říše v polovině 5. století byla taková, že se od sebe navzájem odlišoval východ a západ. Východ prosperoval, západ nikoli. Východní císař Leo obvinil z neúspěchu Říma západního císaře Glycéria. Tím, že jmenoval nového císaře západořímské říše Julia Nepa, doufal, že rozšíří sám svůj vliv. Úvaha, proč byl vybrán Nepo, aby šel vládnout na západ, se točí kolem jeho postavení, které zastával u dvora. Byl člověkem na svém místě, sňatkem byl provázan s rodinou císaře Lea, byl vhodnou figurou pro vedení invaze do Itálie. V roce 474 našeho letopočtu Nepo shromáždil armádu, v jejím čele opustil Konstantinopol a vydal se na hranice Itálie. Východ se snažil vložit do záležitostí západu, znovu zde uplatnit svůj vliv a najít vhodného kandidáta, který by dokázal sesadit Glycéria. Reakce východu nebyla překvapivá. Nepo z toho musel coby nově jmenovaný císař hodně dokázat, ale mohl o ještě více přijít, kdyby se mu nepodařilo vyrvat západořímskou říši z rukou barbarů. Když Nepova armáda vyplula z Konstantinopole, západní císař Glycérius musel připravit své jednotky na protiúder v Římě. Ale když Glycérius přikázal Oresteovi a Odovakarovi připravit jednotky k bitvě, narazil bezprostředně na problém věrnosti a oddanosti barbarů. Když byl v nouzi a nutně je potřeboval, Gundobad se svými jednotkami Burgundianů dezertoval. Gundobad svévolně opustil své postavení, aby se vrátil do vlasti a stal se králem Burgundianů, což si zjevně užil víc než vrchní velitel Glycérius. Armáda, protože to nebyla římská armáda ve smyslu původu vojáků, kteří ji tvořili, měla odlišné záměry a cíle, než by zřejmě měla milice složená z římských občanů. Bez podpory Burgundianů ani armády Odovakara a Orestea nejsou schopny uchránit Glycéria před invazními silami císaře Nepa. Když Nepos přitáhl k Římu, Glycérius a jeho velitelé vyrazili z města, ale ne do boje, nýbrž aby prosili o milost. A tak se Glycérius ocitl v situaci, kdy skutečně nemohl očekávat vojenskou pomoc ani od najatých barbarů, ani od místních jednotek. Když východní říše poslala Nepa převzít vládu, Glycérius udělal jediné rozumné rozhodnutí. Vzdal se bez boje.
Nepos, který původně dorazil do Itálie, aby sesadil Glycéria i za cenu krveprolití, nakonec císařův život ušetřil. Nepos chtěl zachovat zdání legitimity, že se stal panovníkem s podporou východního císaře a se schválením a souhlasem odstupujícího západního císaře, který poznal, že Nepo je pro výkon této funkce vhodnější. Přikázal, aby z Glycéria udělali biskupa a poslal ho do exilu daleko z Říma. V červnu roku 474 našeho letopočtu, když byl Nepos korunován na císaře Západořímské říše, byl veleben Orestem i Odovakarem. Oba muži byli stejně ctižádostiví a okamžitě slíbili věrnost novému vládci. Orestes, protože byl Říman, měl také představu, že Řím dosud existuje a on ho může ještě zachránit. V případě Odovakara šlo o poznání, že Řím už neexistuje. Takže jak to vyjádřit? Máme tu dva velmi schopné muže přesně v tom okamžiku, kdy se rozhoduje, zda Řím přestane existovat. Nepos povýšil Římana Oresta a Barbara Odovakara do nejvyšších pozic u dvora a svěřil jim v Římě bezkonkurenční moc. Císař povýšil Oresta a Odovakara ve stejné době a svěřil jim rovnocenou moc. Přinejmenším dosáhli stejného uznání a tím si připravil svou vlastní abdikaci. Obou těchto mužích pozvedl jedince, kteří měli silnou vůli a velké schopnosti. Ale dvorská politika v Římě byla brzy zatlačena do pozadí vytrvalými invazemi Vizigótů proti poslednímu zbývajícímu západořímskému území Galie. Ve vrcholném období Římské říše tento region, dnes známý jako Provence ve Francii, byl prosperujícím celkem, ale po celá 70. léta 5. století byli zdejší obyvatelé vystaveni neustálým nájezdům vizigótských barbarů a jejich krále Eurika. Tehdejší král Vizigótů byl skutečně velmi ctižádostivý a rozpínavý. Rozhodl se, že zaútočí na jihofrancouzské území, které dosud neovládal. Vizigóti disponovali opravdu nesmírnou vojenskou silou, takže se jednoduše jednalo o část procesu, při kterém bylo římské území v Galii ustavičně zmenšováno, až se omezilo na úzký proužek kolem pobřeží současné jižní Francie. Krvežízniví vizigótští bojovníci spustošili provencalské vesnice a neprojevili sebemenší slitování s bezbrannými římskými občany. Leo, císař východořímské říše, vyslal Julia Nepa do Říma jako nového císaře západořímské říše. Nepos spoléhal na své dva vojevůdce, Barbara Odovakara a Římana Orestea. Ale dokonce i s jejich podporou římská říše byla ve velkém nebezpečí. Barbaři Vizigóti vtrhli do jižní Galie a přiměli nepočetnou římskou legii, která byla posádkou na hranici, k boji. Vojáci císařské armády, špatně vyzbrojeni a nepřipraveni, nebyli Vizigótům rovnocenným soupeřem. Gótové byli zřejmě lépe organizováni. Jejich monarchie byla nejspíš silnější. Zdá se, že byli schopni mobilizovat více sil a jejich vojenské jednotky si dokázali poradit se všemi eventualitami, které se mohly při boji vyskytnout. Bitva byla surová, krveprolití zdrcující. Něco se muselo udělat. Ačkoliv neměl římský velitel Orestes žádné bojové zkušenosti, císař Nepos ho poslal z Říma do Galie a dal mu rozkaz Barbary vyhnat. Stal se novým vrchním velitelem v Galii. Teď je možné si položit otázku, byla to tak velká čest nebo taková skvělá pozice, kterou dostal, když bylo v Galii tak málo, co mohlo být ovládáno. Vypadá to jako pocta, ale možná to byl zřejmě jen způsob, jak někoho dostat na vedlejší kolej. Nevíme. Ale ve svém vojenském ležení na italské hranici se bývalý diplomat Orestes snažil o vojenskou strategii.
Doufal, že odstraní z cesty Odovakara a také nového císaře Nepa. Nabídnul svým vojákům, většinou barbarům, obchod. Pokud s ním vyrazí proti císaři Nepovi, zaručí jim drahocenou půdu v Itálii. Víme, že Orestes se obrátil proti Nepovi, že místo toho, aby plnil císařovi pokyny, rozhodl se, že se pokusí uzurpovat moc pro sebe. Proč se Orestes obrátil proti Nepovi? Myslím, že Orestes měl vizi znovu obnovení Říma. Orestes hodil Galy přes palubu, spolčil se s Vizigóty a vedl svou armádu z vojenského ležení v severní Itálii zpět směrem na Řím. Když se však císař Nepos dozvěděl o invazi, uprchl do Raveny. V srpnu roku 475 našeho letopočtu Orestes pochodoval do Raveny a přikázal svým vojákům prohledat město a najít císaře. Jednotky barbarů pak řádili, terorizovali obyvatelstvo a ničili majetek. Dokáže si představit, že Orestes třeba podezříval Nepa z úmyslu rozdat barbarům římskou říši, nebo měl jednoduše nesmírnou ctižádost zmocnit se sám vlády nad ní. Ale ani pod pohrůžkou smrti se nikomu nepodařilo odhalit místo, kde se císař ukrýval. Jak píše historik z 6. století Jordanes, císař Nepos byl nucen z města tajně uprchnout. Nepos uprchl do Dalmácie a zbavený moci přadnul jako soukromá osoba v tomtéž městě, kde se nedávno do exilu vyhnaný císař Glycerius stal biskupem. Brzy byl Nepos mimo hru, poslali ho do vyhnanství a i přes trvající exil se sám nazýval císařem až do roku 480. Mnozí historikové mu dávají za pravdu a považují ho za posledního římského císaře, ale utekla už dlouhá doba, kdy přestal být císařem. Nepos už nestál v cestě a Orestes ovládl vojáky, barbary. Tehdy začal doufat, že dokáže obnovit pořádek v říši, kterou zachvátila anarchie. Byl to překvapivý obrat, když Orestes neusedl na trůn sám, ale císařem jmenoval svého mladého syna Romula Augustula. Oresta k tomuto rozhodnutí vedla úvaha, že by ho možná italská elita jako císaře nechtěla. Strávil totiž dětství mezi barbary a sloužil na dvoře náčelníka Hunů. Italská elita spíše přijme za svého vůdce mladého a neposkvrněného Itala Romula. Bude to působit na jejich smysl a cit pro tradice, i když v tom pocitu tehdy nemohlo být vědomí nějaké skutečné moci. Byl to spíš prázdný pojem. Chlapec zůstal v dobře chráněné Raveně. Ochraňoval ho Paulus, jeho strýc. Romulus byl ještě v adolescentním věku a nedosáhl dosud plnoletosti. Z toho důvodu jeho jméno znělo Augustulus, tedy malý Augustus. Nadutý pýchou, Orestes ignoroval svůj dluh vůči vojákům barbarů. Vojáci splnili svou část úmluvy. Pomohli Orestovi svrhnout strunu Nepa. A teď požadovali odměnu a to měla být půda. Ti chlapi se chtěli usadit na italském území, na půdě italských senátorů a Orestes byl natolik Říman, aby věděl, že to neprojde a tak řekl ne. Orestes nemohl vojákům zaplatit, ale důvod, proč vojáci měli císaře, byl, aby jim platil. A tak, když Orestes, který vládnul v pozadí, zatímco na trůně seděl jeho syn, nedokázal přijít s požadovanými penězi, ani jim nechtěl dát půdu, kterou žádali, pak na to byla jediná odpověď. Zbavit se takového císaře a dosadit jiného, který jim dá, co chtějí. Orestes dokázal s pomocí své gardy prchnout před chaosem, ale podcenil sílu armády barbarů, která začala usilovat o pomstu. Po letech soupeření o moc se stejně vysoce postaveným velitelem barbarem Odovakarem využil Říman Orestes své převahy a korunoval vlastního 12-letého syna na loutkového císaře.
ale napětí se vystupňovalo, když najatá armáda barbarů otáhla poté, co nedostala žolt. Když najatým vojákům odepřeli, co jim Orestes slíbil, pozemky v Itálii, kde by se mohli usadit, barbaři se obrátili o pomoc k největšímu soupeři Orestea, k Odovakarovi. Vojáci tedy učinili dokonale racionální rozhodnutí jít k někomu jinému, v tomto případě k Odovakarovi, který, jak se domnívali, může lépe uspokojit jejich potřeby. Odovakar byl barbar a očekávali, že nebude mít takové zábrany dát jim pozemky nebo peníze nebo cokoliv by požadovali, bez ohledu na to, kde je vezme, aby je uspokojil. Vojáci udělili Odovakarovi nabídku, kterou nemohl odmítnout. Obrátili se na něj a řekli, dobrá, pokud nám dokážete obstarat půdu, uděláme vás králem. To znělo dobře, takže odešli s tím, že Odovakar se stane vůdcem téhle sebranky germánských kmenů v tom, co se považovalo za římskou armádu. Hodlali společně maximálně omezit veškerou římskou moc v říši. Odovakar si teď vychutná pomstu proti Orestejovi, který se odvážil uzurpovat moc v Římě. Okamžitě začaly napadat italská města. Teď v našem vyprávění musíme zmínit dlouhé období drancování. Zámožní byli zbaveni všeho svého majetku. Nájemní vojáci riskovali své životy kvůli říši, kterou nemohli ani nazvat svou vlastní. A teď cítili, že nastal čas, kdy Řím musí zaplatit krví, protože nedokázal vyplatit žolt nebo dát barbarům slíbenou půdu. Zkuste se nyní na chvíli vcítit do pozice vojáka. Musíte vyžít ze skromného platu, který dostáváte. A teď jste nedostali žolt v termínu. Pokud je to jednou, nějak si poradíte. Ale jestli vám nezaplatí dvakrát, třikrát nebo čtyřikrát po sobě, hladovíte. Budete věrně sloužit v armádě, která vás nechá hladovět? Když už se Odovakar nikomu nezodpovídal, vychutnal si příležitost definitivně uplatnit svou nadvládu nad Itálií a nad Orestem. To, o čem hovoříme v souvislosti s rokem 476, není klasická válka, válka s nepřítelem. Neprobíhalo žádné obléhání a přesto existovali vojáci, kteří hladověli a snažili se přežít. A aby přežili, podniknou cokoliv, protože byli vycvičeni k boji, skolí každého, kdo jim přijde do cesty. Nepokoje a výtržnosti i drancování či znásilňování byly na denním pořádku. Když se Odovakarova smyčka kolem Oresta stahovala, Orestes prchnul do Ticínia v severní Itálii. Svého syna, mladičkého císaře Romula, nechal v Raveně v péči chlapcova strýce Pauluse. Orestes byl přinucen hledat útočiště před Odovakarem a jeho vojáky v Ticiniu, což je v současnosti město Pavia. Z jednoho textu víme, že místní biskup poskytl Orestovi ve městě azyl. Ale ani dům božího nemohl ochránit před armádou barbarů. Orestes byl nucen prchnout, protože Odovakar a jeho muži pustošili chrám a byli připraveni ho odsud vyvléci. Biskupovi ukradli veškeré nastřádané almužny, všechny peníze, které vybral na pomoc chudým, mu Odovakarovi vojáci zcizili. Také vypálili budovy, včetně kostela. Tak jako kostel mizel v plamenech, stejně se vytrácela i Orestejova vize znovuzrození říše. Odovakar se nestaral o to, zda Řím bude trvat věčně. Ve skutečnosti velmi brzy pochopil, že Řím už neexistuje. Ale jakou roli hrál? Jakou moc ještě měl? Orestes a jeho garda uprchli z Ticínia doufajíce, že získali dost času na přípravu další konfrontace s Odovakarem. Svého času byli aristokraty na císařském dvoře. Teď je čeká utkat se v boji o holé přežití. Oba, Orestes i Odovakar, byli velmi hrdí na postavení, které zaujímali. A ani jeden z nich nebyl ochoten uznat, že protivník nemá už žádnou moc. Je proto samozřejmé, že v takovém případě bezprostředně hrozila srážka. Orestes se dostal se svou armádou až k Placentii. V současnosti se jedná o italské město Picenza.
Pak už došlo ke konečnému střetnutí s Odovakarem na bitevním poli. Neskušený Orestes měl malou šanci proti divokému způsobu vedení války Odovakarovými vojenskými jednotkami barbarů. Bylo to hlučné, chaotické, krvavé, pomstychtivé a plné prachu. Když všechny pokusy selhaly, rozhodovala morálka a srdce víc, než cokoliv jiného o tom, kdo zvítězí a kdo bude poražen. Museli přelézat těla mrtvých, zranění muži křičeli, někteří si strachy nadělali do kaput. Zatímco Odovakar bojoval o moc a slávu, Orestes kvůli památce Římské říše. Přesto v tom bylo něco symbolického, že ještě existovali lidé, kteří cítili, že říše by mohla být znovu obnovena a kteří učinili posledních pár pokusů, aby znova popadla dech a získala moc. Mysleli si, že říše stále existuje, že by ji mohli zachránit. Jako historikové dnes víme, že to bylo nemožné. Ať už to bylo sebepošetilejší, Orestes odmítl uznat porážku. Když římský generál Orestes porušil svůj slib a nedal půdu najatým jednotkám vojáků barbarů, vypukla rozsáhlá vzpoura vedená Orestovým protivníkem, generálem Odovakarem. Na bitevním poli u Placentia v Itálii oba sokové bojovali o nadvládu, stejně jako kdysi soupeřili o císařský trůn v Římě. Odovakar a Orestes byli dva nejdůležitější jednotlivci západu. Na jejich bedrech spočívala budoucnost Říma. Jeden se musel shodnout s tím druhým, museli udělat nějaký kompromis. Pokud ne, pak dojde k násilí. A to se ve skutečnosti také stalo. Byl to ukrutný boj na život a na smrt a v závěru bitvy, stejně jako tomu bylo s říší, Římané definitivně podlehli mocnějším barbarům. Nevíme přesně, co se stalo, když Odovakar dostihl Oresta, ale můj dohad je, že to byl rychlý a brutální konec. Neodehrávalo se to podle žádného komplikovaného ceremoniálu. Nebyl ani žádný pohřeb či smuteční obřad. Orestes měl zmizet. Jsem si jistý, že rozsudek byl vykonán rychle, v tichosti a důkladně. Vítězní Odovakar a jeho jednotky vpochodovali do Raveny, aby se zaměřili na poslední zbývající záležitost, skoncovat s mladým synem Orestea, posledním západořímským císařem. 12letý císař Romulus Augustulus a jeho strýc Paulus nevěděli o Orestově smrti a nebyli připraveni na vražedný útok Odovakarových mužů. Když Odovakar dorazil do Raveny, Romulus nebyl schopen se postavit na odpor, ale Paulus, který byl pověřen jeho ochranou, si věděl rady a pokusil se svého synovce chránit. Odovakarovi vojáci pak Pauluse zabili a postoupili směrem k mladému císaři, Romulovi Augustulovi. Chlapec vyděšený zvuky při strýcově vraždě prchal. Poslední římský císař, lapený jako zmatené zvíře, se nedokázal ukryt před čepelí meče Barbara. Nebylo úniku. Romulus byl pouhá bezvýznamná figurka, a tak Odovakar neměl v podstatě žádný důvod mu ublížit. A bezcitný válečník udělal překvapivou volbu. Ušetřil chlapcův život a poslal ho do vyhnanství. Tím, že ušetřil hochův život, Odovakar projevil svou velkomyslnost a předvedl Římanům, že se dokáže chovat tak, jak by se měl chovat vladař. V létě roku 476 našeho letopočtu se Odovakar stal prvním barbarem, který vládl v Itálii. Odovakar se stal králem. Nebyl králem Itálie, nebyl králem Římské říše, byl jen králem těch chlápků, oné malé, nesourodé bandy, která tehdy tvořila římskou armádu.
Odovakar byl král, ne císař, protože římská říše, císařství, bylo oficiálně mrtvé. Zaniklo více jak 500 let po svém zrodu v roce 27 před Kristem. A to byl skutečně konec římského císaře na západě. Od nynějška už bude na západě vládnout král. Na východě byl stále ještě císař, ale východ neměl nad západem žádnou účinnou kontrolu. V čistě politickém smyslu se věci zásadně změnily. Zpráva o pádu Říma se rychle donesla novému východnímu císaři Zenovi do Konstantinopole. Poslové přišli se zprávou, které se východořímská říše léta obávala. Přinesli poslední symboly císařského úřadu, který vykonával chlapec. Předtím, než se formálně vzdal trůnu, musel Romulus Augustulus na příkaz Odovakara udělat ještě jednu věc. Do Konstantinopole vyslal posla, který v zastoupení senátu a císaře tlumočil rozhodnutí vládce, že západu už není žádného císaře třeba. Když Itálii vládl král Barbar, zbylé symboly římské moci už dál nebyly potřebné. Víme, že Odovakar veřejně prohlásil, že nehodlá nosit na chová roucha a zlatou korunu, což v té době označovalo římského císaře. To všechno chtěl odložit. Odovakar byl někým novým, byl králem západu, ne císařem. Roucha, koruny a klenoty od nynějška patřily východnímu císaři. V jeho rukou už neoznačovali moc a prestiž, jen nezdar a prohru. Pojďme teď zpátky do Itálie. Rodiny vojáků barbarů nakonec dostali slíbenou půdu, kvůli které muži bojovali. Západ byl tehdy zcela v jejich rukou. Je jasné, že Odovakar splnil, co svým vojákům slíbil, dodržel svůj slib. Dostali od něho to, co jim byl dlužen, za to, že ho podporovali. Ukázalo se, že invaze žen, dětí a farmářů do říše byla mohutnější než předchozí invaze válečníků a obléhacích strojů. Řím se ve svých počátcích stal silný, protože přijímal lidi, kteří přicházeli z oblastí mimo říši, to jest podporoval přistěhovalectví. Ale na konci své existence, když barbaři přicházeli ve velkém počtu a chtěli se stát součástí římské říše, z mnoha složitých důvodů je Římané nebyli schopni přijmout způsobem, jakým to probíhalo kdysi. A tato neschopnost udělat z přistěhovalectví pozitivní zdroj síly a moci byla opravdu jedním ze zásadních důvodů zkázy římského impéria. Ale bez ohledu na pád říše, ve vzdálených místech jako v klášterech a knihovnách byly velké vědomosti a učenost, které římská civilizace zrodila, zázračně zachráněny a uchovány. Vznikl názor, že Řím přetrvává, protože na místech, kde se říše dříve rozkládala, stále kladou důraz na vzdělání, výchovu a knihy. Na klasickou římskou literaturu a kulturu se stále nahlíží jako na základ civilizovaného života. Římská říše nám toho odkázala spoustu, určitě tedy západní kultuře. Celou řadu institucí či bohaté názvosloví. Jazyky, kterými mluvíme, jsou hodně poznamenány vlivem latiny. Je to všude kolem nás. Jednoduše odkazu starověkého Říma nelze uniknout, i kdybychom se o to pokoušeli sebevíc. Proto na tom záleží. Jak víme, Řím inspiroval západní svět, počínaje demokratickým zřízením přes císařství až ke svému pádu. Římská civilizace přežila staletí válek, pronásledování, korupce, moru a zanikla tiše a pomalu v rukou jednoho vojáka, barbara. Když se hovoří o pádu Říma, o římské říši jako takové, setkáváme se s romantizujícím přístupem. Ale určitě to byla velmi důležitá součást formování současného světa. Ale podívejme se na to zblízka. Je to nějakých 1500 let. Proč bychom se měli o Řím zajímat i nadále? Odpověď je, myslím, jednoduchá.
protože ve starověkém Římě spočívají všechny ty nádherné, ale i stinné stránky lidského pokolení. A pokud je studujeme, dokážeme jim porozumět. Snad jednou zopakujeme ty dobré a nebudeme opakovat ty špatné. V českém znění Petr Oliva, Tomáš Magnusek. Překlad Milan Vavřík. Odborná korektura inženýr Bedřich Mrázek. Zvuk a režie českého znění Ondřej Konvička. Produkce Jan Lenděl. Pro Kody Art and Production vyrobil Pegas Film SRO.